je zde, i když samozřejmě z Prahy do Kladna je to nějaká slabá 3/4 hodinka, ale teď je tady Zikmund, který otevírá skóre a Kladno vede 1-0. Krásnou přihrávku dostal Ladislav Zikmund do předbrankového prostoru a Šagát, Vlček, Vlčková střela a je to gól. Filip Vlček vyrovnává 4 minuty a 27 sekund před koncem první třetiny na 1. Kráska přes osu a je tady gól. Filip Vlček je střelcem tohoto zápasu v tomto utkání. Vlček, Kubica, dobrá pozice pro Kubicu a ten dává tyčku. Tohle je v pořádku, je Línek v úniku, ale dobré parametry, ale je tady situace 2-1, Redlich. Zikmund, ještě Kubík. Kubík si vylepšil pozici, ale nedal. To byla ohromná šance, kterou teď zastavil. Jelínek. Stahovačka mu nevyšla přes Dudu. Ale teď je tady velká šance a Ladislav Zikmund dává gól na 2-2. Tak tenhle zápas má jediné dva střelce, Filipa Vlčka a Ladislava Zikmunda. Oba dali dva góly, proto je stav zápasu 2-2. A pozor, velká chyba Adama Brýzgaly v rozehrávce a teď už Aleš Furk trefuje prázdnou bránu. Redlich. Jeho střela do horního růžku i hned po vazování. Lépe to nešlo trefit a je to 3-3. 5 minut před koncem za Strnad, kterému najíždí z druhé strany Zikmund. Strnad, Zikmund. Zikmund může završit hat-trick, ale nedal. Zikmund, přihrávka přes osu na Machače, ale to vychytal Šorf. Kotouč mu ujel a tak Najman ani nezakončil, ale to byla velká šance. Teď Procházka a ten už dává gól. Slávie vyhrává tohle prodloužení